Paníme piču. Pojď, Majku! Stol. Pěkně, Mike. Majku, podrž si ho. Spodek, hlava. Majku, boduj to. Majku, drž ho. Já mu chyť. Drž ho, Majku. A bacha, se nedostane za to. Bacha, chce se dostat ven. Majku, lehni na něho jenom. Co za pičovina, Majku, říkal jsem ti, podrž ho. Pěkně. To je ono. Pojď. Držení. Do piče, Majku. Pojď do gardu. Kolno oketní. Pojď, teď otoč. Pojď, je tam. Máš ho. Sypej ho. Kolena. Pěkně, dostaň se na něho. Piče. Už si venku. Bacha. To je ono. Pojď, Zlom. Pojď. Co je? Utáhl to? Jo. Postavit to, ne? Co? Postavit to. Tak Čo? Ty jsou právě na piču. musím to zlomit. Co to je za sport, ale? Pojď do mountu a bombi ho! Pojď! Vysoko! A už mu to zlom! Zlom mu! Co je? To postavit zas, co je?